vás všechny vítám u dnešního videa a dneska teda to bude takovej vlog, protože já teďko teda jedu do Prahy na focení s Astorem a to nemůžu vůbec udržet tu kameru. A stávala jsem teda strašně brzo, takže jsem úplně vyřízená totálně, nejsem vůbec teda namalovaná, jak vidíte. A budou mě teda líčit, bude tam nějaký focení, takže jsem zvědavá, jak to tam bude vypadat, jak to všechno dopadne. No a každopádně budete na tom focení se mnou a jestli se to povede, tak pro vás vyspovídám i známýho vizážistu Zdeňka Fencla. Takže to je pro tuhle chvíli všechno, já se zatím loučím a přihlásím jsem se za chvilku. Čau. Tak a já už teda tady jsem to našla konečně, já jdu dovnitř. Takže jsem na to zvědavá, teď jsme někde. Já vám řeknu kde, ale na letní. Tak já už vám tady ukážu celý studio, takhle to tady vypadá. A teď mě teda půjdou zkrášlit, tadyhle vidíte Zdeňka s Kristýnkou. Já jsem zvědavá teda, co se mnou udělají, protože vypadá dneska takhle hrozně. Takže uvidíte profíka v akci. Tady máme dnešní výběr na plenáři. Ukážu vám šaty s potom tyhle retro. To je jako náš favorit. Tak a tady už vidíte skoro celý sortiment Astorů, takhle vyložený. Tady jsem já. To je úplně nádherný, asi připadá normálně jak drogery, protože koukněte se na ty odstíny jako těch hrtěnek. To je úplně boží prostě. Make-upy, tadyhle tušky na oči, tyhle jumbo tušky mimochodem, tady ty jsou úplně super a strašně se mi líbí tenhle ten odstín. Tenhle ten je skvělej. Tadyhle stíny, tvářenky, bronzer, další stíny, pudry a ještě tady máme nový make-up, který já už jsem zkoušela, který je boží a novou řesenku. Ahoj, tak už je po celý akci, já vás teda vítám z auta. Už jsem hrozně rozcuchaná, protože jsem se převlíkala. Každopádně ráno jsme stáli v kolonách, teď stojíme zase v koloně a tak jsem si říkala, že bych mohla mít trošičku času teda na vlog. No a vlastně vy vlastně uvidíte z celého toho dne prostřihy a video, protože Míra byl tak hodnej, že to pro vás natáčel, protože já sama všechno samozřejmě bych nenatočila to focení a tak. Takže to uvidíte právě v prostřizích tady v tomhle videu. No a jinak teda, co bych o celém dnu řekla. Bylo to naprosto úžasný, samozřejmě asi to čekáte, ale já musím říct, že s týmem Astoru je to prostě vždycky úžasný a Astor právě, nevím jestli o tom víte, ale já už jsem to dávala vlastně na Facebook, vymyslel projekt Můj Astor, což je tady projekt pro všechny ženy, všechny se ho můžou zúčastnit a můžete vlastně vyhrát úpravu, proměnu, můžete vyhrát kosmetiku na rok zdarma, je to naprosto skvělá věc a právě v rámci jedné týdenské proměny proměňovaly i mě. No a pro moji proměnu bylo vymyšlený téma vlastně retro 50. léta, což teda je něco, co mě osobně ohromně sedí a co já miluju. Já miluju pin-up make-up, že jo, retro, to všichni víte. Nevím teďko ten make-up, jestli ještě takhle je na té kameře vidět, ale ještě ho asi vidíte takhle krásně. Tak to je vlastně make-up od Zdeňka Fencla, vizážisty, který je ohromně známý, je to prostě je přední český vizážista, jeden z vůbec nejznámějších českých vizážistů, že jo, určitě prostě ho všichni znáte. Líčí celebrity, spoustu celebrit. A já teda musím říct, že to je úžasný fakt člověk, že jsem úplně jako nadšená, protože mě nalíčil tak nádherně, že opravdu já se v tom cítím úplně skvěle. Samozřejmě je to výraznější, protože musíte brát, že to je foto make-up, je to pin-up make-up, foto make-up, takže je to make-up výrazný, že jo, seknutý obočí, prostě výrazný linky, výrazný rty, takže to určitě jako není make-up, který by byl úplně na běžný nošení, to je jasný, je to foto make-up, ale je to prostě úplně jsem byla fakt jako v sedmém nebi a hrozně dobře se v tom make-upu cítím, protože mě úplně jako odhadnul. Strašně se mě líbí teda ty linky, to bych řekla, že ty linky si ani takhle skvěle, já sama neudělám obě dvě oči takhle perfektně prostě. Já to nevím, připadá mi, že ty linky jsou fakt úplně dokonalý. A že vždycky já, když si udělám takhle silný linky, tak mi připadá, že mi to nějak jakoby to víčko spadne a dneska prostě mi to oko naopak to zvětšilo a vyniklo, takže jsem opravdu úplně z toho nadšená.
Kromě toho, teda, co se týká téhle věci se Zdeňkem, tak uvidíte i rozhovor se Zdeňkem Fenclem. A ten uvidíte tady někdy později, protože ten samozřejmě ještě se musí sestříhat, ten jsme natáčeli taky. Já jsem se ho zeptala právě pár otázek, které by mohly zajímat vás, protože jsem se ho zeptala i na nějaký triky, prostě, protože takovýhle přední vizážista samozřejmě má nějaký speciální vychytávky. Takže jsem se ho na tohle zeptala, ptala jsem se ho třeba právě i na linky, takže na to vypadá kamera, na to se můžete těšit. A jinak teda, co se týká, tak já jsem tam vlastně ráno přišla, přivítali jsme se s týmem, potom jsme šli vybírat a zkoušet šaty, protože vlastně jsme měli domluvený, já nevím, jestli znáte Lazy Eye, což je teda česká značka, taková relativně nová, a právě se zaměřuje na tyhle ty retro modely, tak jsme tak jsme právě zkoušeli teda šaty, takže jsem vlastně fotila dva looky, dva modely od Lazy Eye. No a ty šaty jsou teda úplně nádherný, musím říct, že to je prostě bomba s tou spodničkou jako v puntíkatý, to je prostě přesně můj styl. No a potom vlastně se dělaly vlasy. Já teda se obávám, že ty vlasy už jako ono to takhle bylo natupírovaný a já jsem si zrovna blbec, jsem si vzala takový šaty, který se převlíkají přes hlavu, takže prostě tam potom, když mě slíkali z těch šatů, tak to tam kolem mě čtyři lidi a tahle to nahoru, aby právě se nezničily ty vlasy, a teď, když už jsem se oblíkala, tak jsem se to trochu zničila, takže na to už nekoukejte. Takže jsme udělali vlasy, toho slečna kadeřnice to natočila, hodně moc to natupírovala, takže já vůbec nevím, jako jestli to potom večer sundám, nebo to budu muset jako úplně umejt. No a vlastně mezi tím, co jsem měla natáčky, tak mě se nějak nalíčil. Hodně jste se ptali na turtěnku, kterou jsem dávala na Facebook a na Instagram fotku. Tak já bohužel teda musím říct, že se jako nepamatuju odstín turtěnky, protože se někdo jako namíchal, ale vlastně oba dva ty odstíny budou už přímo možná v té proměně ten můj Astor, potom já vám určitě dám to video, můj Astor, až bude online, tak vám dám odkaz, abyste se mohli podívat a myslím si, že tam bude i ta kosmetika vypsaná, takže určitě to bude potom dohledatelný. Takže ten mě potom vlastně líčil. Jednalo se o takový jako nude, vlastně jak vidíte, takový jako, no, oni nejsou úplně nude ty oči, ale jsou prostě, nebo takhle, jsou v nude barvách, takový nude kouřovky, který dělal teda jak stínama Astor, tak bronzerem Astor. Co se mi strašně líbilo, takže opravdu se dává hrozně záležet na pleti, že mi prostě předtím pořádně pleť hydratoval, smíchal i několik odstínů make-upu s korektorem, aby prostě to krásně ladilo. Mimochodem převážně teda použil ten novej make-up od Astoru, který určitě už taky, už jste ho viděli, ale jenom jsem vám ho ukazovala, ale teďko vlastně už bude na trhu. Takový ten s tím fialovým víčkem, který je naprosto skvělý, to já zase dám někam obrázek nebo odkaz. A je to vlastně make-up spolu teda se sérem, nebo primerem by se dalo říct, takže ten je úplně super a on potom, jakoby, když zasvěn, tak dělá takový pudrovej finish, takže už ho nemusíte pudrovat, což je úplně super. Takže to by jsem měla tenhle ten, nebo mám tenhle ten make-up, teda potom, že jo, stíny. Linky jsou taky nový, to jsou linky Perfect Stay, který teda jsou vlastně dlouhotrvající a musím říct, že opravdu teda vydrží hodně dlouho. Co se týká řasenky, tak mám novou řasenku Muse a tvářenku mám nějaký, a teďko nevím vůbec číslo, ale vím, že jste mi tam dával i bronzer, i tvářenku. No a na těch teďkonc momentálně mám od Heidi, od Skin Sexy, nevím, jestli to je 0,5 nebo nějaká jiná, ale to když tak zase buď to vám dám do popisku, nebo někam se mi tady klepe kamera. No a potom jsme prostě fotili tady oboje dvě šaty, jedny tady červený s puntíkama, jedny žlutý s puntíkama. Nevadí tě tady s tou kamerou? Ne, bylo to prostě úplně úžasný vlastně odpoledne, úžasný celý den, protože my jsme tam vlastně byli od rána do 9, skoro do 6 do večera, takže to bylo jako spousta práce. Takže možná i trochu únava, ale opravdu všichni měli skvělou náladu a hrozně moc jsme si to užili. Tak jo, tak to by bylo všechno tady o mojem dnešním výletu, o mém dnešním vlogu. Já doufám, že se vám líbil a já se na vás budu těšit příště u dalšího videa a až bude projekt můj Astor hotovej, až uvidíte celý výsledek mě před proměnou. Prosím vás, já před tou proměnou, já jsem stávala prostě v 5 hodin ráno, takže jsem byla úplně vyřízená.
A takže jsem vypadala fakt strašně, když jsem tam přišla, úplně šíleně prostě. Ale docela, jak vidíte, tak ze mě teda udělali docela hezkýho člověka, nebo respektive Zdeněk. takže si myslím, že se celá proměna povedla. No a ještě jsem chtěla říct, že teda kdo byste měl tady o to zájem, tak se určitě do toho projektu přihlašte, protože šanci vyhrát má každej. A vyhrajete takovouhle krásnou proměnu, vyhrajete prostě kosmetiku a ještě i to oblečení, což si myslím, že je úplně super. Tak se mějte hezky, já se těším příště a ahoj!